To bylo krásné. Bylo smajk. Hej, hej. Jani. Lucka, ukaž nám paní učitelku Borskovou. Ne, no, musíš do záběru, ukaž nám paní učitelku. Do záběru. Lucko. Tak jak to mám říct? Pejstelko. Pejstelko. Neurotický byšon. A nyní se Ale on po něm bude sázet, už to vidím. Ano, ano, že... Manžel se bere a vypne a skrutí ho a schová se mu a nechá si.